Takže za malý moment nám odstartuje družstvo žen z Častolozbic 43-60 v prvním pokuse. Určitě budou chtít ten svůj výkon zlepšit. Máme se odejít v prvním pokusu k velké chybě, myslím si, že to byly rozpojené B hadice. Všechno jistě už to nevím, teď to vypadá mnohem lépe. Volky sice nějaké 3 až 5 metrů před čarou. No, Levi Trotko bude mít skutečný nastříkán, ale zatím se to nedaří. Ale zazadu je pěkně vidět, když Trouláš trefí a k tomu zatím nedochází. Máš nyní 36, 79 a 37, 31. 37, 31 na levé.